Nazdar YouTubeáci, pokud vás zajímá, jak docílit tohodle, tak s náma vydržte. Ale nebojte se, tohle je jenom začátek. Začátek našeho nahrávání na zeleném plátně, které teprve začne úderem tohodle videa. Takže teďka k tématu. Nazdar YouTubeáci, dneska si dáme trošku něco méně tradičního, něco, co ocení hlavně slečny, dámy a jiní začínající YouTubeři, a to je, jak obarvit bavlněné prostěradlo, respektive jak vytvořit levné zelené plátno pro nahrávání na zeleném pozadí. Základní myšlenka je tedy vzít bílé bavlněné prostěradlo a obarvit ho barvou na textil na zeleno a tím získat levné zelené plátno pro natáčení na zeleném pozadí. Levné proč? Protože barva na textil stojí, vás vyjde tak do 60 korun. Víc si myslím, že ne. Většinou se prodává na váhu, takže je potřeba to prostěradlo zvážit a vybrat si odpovídající barvu. Já žádnou barvu teďka nepreferuju, takže jsem vybral to, co mi padlo do oka. A potom je vlastně levné to v momentě, kdy máte doma staré, nepoužívané bavlněné prostěradlo, protože dneska spousta lidí už používá froté prostěradla a podobně. To je taková základní ekonomická rozvaha. Kdybyste to prostěradlo neměli, tak možná by bylo lepší si koupit již obarvenou látku. Prodává se určitě v galantériích spousta odstínů bavlněné zelené látky. Tak, začneme tím, co k tomu budete potřebovat. První nezbytná věc je barva na látku na bavlnu, viskózu a len. Tu seženete v kamenných obchodech, v drogeriích, které jsou alespoň trošku specializované na chemii. Pokud byste scháněli na internetu, pak bych vám doporučil e-shop Duhové tričko, který patří youtuberům Šťastní lidé. Oba tyhle ty odkazy dávám dolů do popisku videa. Musím vás ale upozornit, že se nejedná o placenou reklamu. Zmiňuji je proto, že jsou více než kompetentní vám v tomhle poradit, protože se tím odborně zabývají, a taky pro udržení dobrých youtuberských vztahů. Tak, další věc, kterou budete potřebovat nutně, je sůl, potom zdroj teplé vody, to znamená varnou konvici nejspíš, nádobu na rozmíchání, nějakou míchací nádobu, můžete použít vařečku, já jsem teda použil nabíračku, ta nebyla moc vhodná, a pak samozřejmě látku, kterou chcete barvit, a velkou nádobu, která je schopná pojmout alespoň 20 litrů, čím větší, tím možná lepší, určitě lepší větší než menší, a samozřejmě nějaký vařič nebo zdroj tepla. Tak, tu malou nádobu budete potřebovat z toho důvodu, abyste si ve čtvrt litru rozpustili jeden sáček barvy, to znamená, mám dva sáčky, takže já rozpouštím v půl litru. To dobře promícháte a potom přelejete do větší nádoby, kde je už předehřátých 8 litrů vody. Alespoň návod uvádí 8 litrů vody. A proto teda je lepší mít třeba 20-litrový hrnec, protože do toho budete muset ještě naspat látku a samozřejmě s tím míchat. Po rozpuštění barvy ve vodě se u většiny barev přidává ještě nějaká další látka. V mém případě je to 5 polévkových lžic kuchyňské soli na jedno balení barvy. Ale samozřejmě doporučuji vám držet se návodu. Někdy to může být i jedlá soda nebo něco jiného. Nebo soda na praní a podobně. Po přidání soli samozřejmě všechno dobře zhomogenizujeme, necháme rozpustit, následně přidáme naši barvenou látku, tak aby byla celá ponořená, a potom dle návodu budeme za mírného varu, za občasného míchání vařit 30 minut. Já tedy tomu nechám ale víc času, protože můj var není mírný, já to spíš udržuji při nějaký ty konstantní teplotě těsně před bodem varu.
A to z toho důvodu, že můj hrnec je velký, objem vody je velký a můj vařič je spíše menší. Jinak, jestli jsem to nezmínil, tak patří sem 8 litrů vody na tu barvu. Zřejmě asi na jedno balení, nicméně já jsem tam dal balení 2 a doufám, že i tak to bude fungovat. Tak, teď to vaření té látky nahustíme do jednoho krátkého úseku, pustíme to zrychleně, většinu toho uděláme mimo kameru, protože není potřeba, abyste se dívali na to, jak tady míchám s látkou, ale zase bych rád, kdybyste měli představu, jak ta látka vypadá a možná na tom zrychleném záznamu uvidíte, jak se ta látka barví, jak se ta barva, ta sytost mění v čase. Možná ne, možná jo, uvidíme, co z toho vyleze. Tak potom, co uplyne ten čas těch 30 minut, kdy jste udržovali na příměrném varu a za občasného míchání vlastně homogenizovali pořád tu směs, tak potom odstavíte z plamene nebo respektive vypnete ten ohříváč a necháte vychladnout. Následuje potom další fáze, kde se vlastně barva sleje a prolívá se studenou vodou. Musí to být tudíž vychladlé, studenou vodou. Takhle nějak vypadá vlastně látka po tom, co vychladne. Pro vaši představu to je 500 gramů látky. Barvu jsem odhadoval tak na 300 gramů na jedno balení. Použil jsem 2 balení, barvil jsem v 8 litrech vody a v podstatě něco přes půl hodinu a pak jsem to ještě nechal vychladnout přes noc. Takže teďka budu prolívat studenou vodou, dokud ta voda nebude pokud možno čirá. Samozřejmě se to možná úplně nikdy nepodaří a není to pro mě úplně kritické, protože já to budu používat jako natáčecí plátno nebo jakoby nějaké svoje karikaturní plátno. Tudíž to nebudu nosit a nehrozí, že by se mi to do mě obtiskávalo nebo že bych to musel nějako obden prát a tím pádem, že bych si ušpinil ostatní oblečení. Kdybyste to dělali s oblečením, tak bych vám určitě doporučoval to prolévat tak, dokud by ta voda nebyla čirá. Tak, tady máme výsledek asi zhruba po 5 prolitích. Nenechte se zmást, pořád ta látka při vyždímání ještě barví, ale není to už tak razantní a já zkusím, co to udělá. Hlavně bych nerad, aby se to třeba při žehlení někde obtisklo do žehlícího prkna. Takže si na tohle to dám pozor. A možná to ani žehlit nebudu, ještě uvidíme, jak to necháme vyschnout, jaký bude výsledek, jaký bude odstín a jak to vlastně vůbec nainstalujeme. Tak teď jsem to akorát nechal uschnout, natáhnul jsem to místo záclony a můžete vidět, že to úplně není tak nejhorší, ta barva je jednolitá, není to žádná batika, ten odstín neřeším, ten se dá ve filmoře upravit a samozřejmě to bude chtít vyžehlit. Ale pro tyhle ty účely to zatím považuji docela za úspěch, hlavně, že to nedopadlo jako batika. A pustím vám teda nějaký lehký klip na rozloučenou. Ahoj. YouTubeci, tady Vietcon. Já chtěla vám v novém e-shopu ukázala naše nové filmové platno, které vy vyrobila za 40 korun z stará prostěradla, barva a trochu času. To prosím nebyla karikatura na Číňany, protože já nechtěla nikoho urazit, ale já musela udělat nějaká filmová trika a najít tento klobuk, který dostat od kamarád a toto filmové platno a skvělá hudba čínská, to všechno byla obrovská příležitost, obrovská opportunity to make some great videos. So, I would like to make this,
To není čínština, to angličtina, já už úplně zapomněla, že já měla hrát Číňana, že já neměla hrát Angličana, já se strašně omlouvat, já nerad vystupovat na kameru, ani nevěděla, jestli to ozvučení bylo dobré, protože moje foťák stará šunt, takže já schánět peníz na nový foťák a muset filmovat hodně videí, které nebýt uražlivé a nebýt zakazana YouTube a já muset filmovat, aby vydělala na foťák. Udělat nová filmová trika, udělat zprávy, udělat karikatura, udělat všechno možné, aby diváci byla spokojená, koukala a na reklamy klikala. Já? My Číňani snaživá národa a jednou ovládat Čeština planety. Tak jo. Takže zatím měla, kupovala, platno dělala, filmovala a měla se super. To je, sorry, to bydlákovo pozdravo. Mi asi zdravit takto. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa. Chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.